Čus, Šurinka, dneska už jdu díky za Šurinku, jsou se Smaky. Čus. Dneska tady máme lidi hrozně divnou minihru. S Makinou jsme se stali divným koněm, který má jenom dvě nohy a lítá tady jako magor, jo? Reálně vy tady můžete po celý mapě běhat jak pablb a je to nějaký obíčko. Takže co jsi říkal, hele, to musí být hrozně vtipný, protože sami o sobě vidí, dečko, jak jako divně skáče, že se může úplně, jako, jak to říct, jako, otočit do strany, vidíš to sama? Do strany, jak to chápeš? No jakože, vyskoč a úplně dej doprava a on úplně se stočí. Jasně. Což nechápu jako co je. Jinak já jsem si tady změnil barvu na šedivou, protože jsem takový šediák. A co jsi zdala ty? Ty jsi bělák, koukám. Teď jsi zdala černou, vážně? Ano, tak aby jsme byli odlišní. No jako jo, ale ty nejsi vůbec vidět. Dobře, tak si, no, dej si nějakou barvu, něco si vyber a můžu se rovnou do toho instantně vrhnout. Jsem na to mega zvědavej, vypadá to hrozně komediálně, takže uvidíme, jaký to bude. Makina už běží, takže tím máme... Vážně jsme proskočili sklem. Jo, jo, někdo do mě strčil. To je fakt divný, jak můžeš tím sklem. O můj bože, já můžu. To je divný. Co můžeš? Ne, ty můžeš pomalu, jakože ne úplně... Ne. Choď. Chodit jakoby po zdech, ale zkus vyskočit na zeď. No, já jsem viděl, jak chodil jakoby, že se zastaví na té zdi. Jo. Vtefa! Dobře, tohle vypadá hrozně vtipně, zatím to vypadá fakt jako mega komediální obíčko. Ale koukám, dokonce můžeš sbírat i nějaký disk. Ježiš, jsem sebral nějaký disk. Jo, já ne teda, ale ty si tady můžeš... proklouznout, nebo jak to jako nazvat. Proklouznout, jo, Ečko! A jo? Co to je za blbost? Nevím, ale jdu dál. A tohoto je jako co sakra. Go around me if you dare. This segment is optional and very very hard. Dobře, tak tam tu tady chodit nebudu. Dobře, tohoto je fakt divný, jak můžete slidovat? to je fakt vtipný. No, takže asi tak, pokud se vám bude videjko líbit, budu moc samozřejmě rád, když hodíte like. Proč se samozřejmě točí děťko tady na zádech, proč sakra? A můžete samozřejmě se mrknout na můj Instagram a hodit mi tam follow. Nicméně, jdeme se to asi nejspíš vrhnout, co je sakra tady ten týpek. I need 10 bucks. Prostě tady můžeš sbírat i nějaký písmena? Dobře, počkej, já jdu za tebou. Kde seš ty, prosím tě? Já jsem teďko v nějakým hubu. Já jsem teďka, tady projdeš jakoby těma sklama. Sklama? Tutoriál tam nechci. Je to ten bolček, pojď nahoře a ne dole. Počkej. To je hrozně moc, počkej, to tady můžeš dokonce become cat. Erko, počkej, dám Erko. To je za Robux, ne? No já jsem, že to je za Robux. Ale můžeš být dokonce i auto, alebo nějaká fumo. To se sakra, co no, je? No tady to je rozmanitý, já nevím, jak tam vyskočit teda, ale... Hele, vlezla jsi do nějaký té knihy? Ne. Tak kam jsi šla, protože já nevím, kam jsi šla vůbec. Nevím, já jsem tady šla do toho portálu, jsou tady nějaký hodiny a já to nepřeskočím a jsem dole. Hodiny. A jsem jako v knihovně, jakoby asi. No to tam jsem teď já, teď jsem sem vlezl, no právě. A tady jsou nějaký ty skla, ty děťko tady úplně všechny ničím. A ano, tady jsou teďko nějaký hodiny. Koukám, jak kdyby tady něco chybělo, nebo nemáš náhodou vyskočit na ty hodiny. Hele, jako tady strašně moc jako věcí, jo. Ježišmarja, teďka jsem tady udělala. Já třeba jako vůbec tě jako nevidím, možná to je kvůli tomu, že jsi úplně jako kvapidi, jo. Za prvý je strašně jako rozmanitý a můžeš se dělat spoustu jako věcí a puzzlů mi přijde. No právě, což najdu snad celkem jako hustý, teda ne, že ne, jo. Já vylezu tady hezky nahoru, zkusím teda mezi těma knihama nějak to tady prosvištět. Kam vede vůbec tohle? To je nějaká limonáda. Teď můžete sbírat nějaký limonády. Aha. Zjevně. Takže za ty limonády evidentně máš nějaký jako... bonusy? Nevím. Mím asi, že asi tvým úkolem je sebrat kompletně všechny limonády. Jak to jak vypadá. Možná jako jo, ale teda jako některé části jsou strašně daleko, že tam nemůžeš jako ani doskočit, mi přijde. No, no jasně, jako rozumím ti. Yo horse, I need some glass broken, wanna help? Co to je? Co to bylo? Tady reálně, Maky, aby se dělal, já jsem tady měl úkol, že mám zničit kompletně jako nějaký skla a ty skla se tady najednou zničují, spavnuli a já jsem nic jiného neviděl, že ty skla, to byl bordel, jak hovado. Ježiš, teď mi to VP vypustil nahoru někam do hajzlu. Tohle je fakt bizarní obíčko, extrémně. Kam si prosím tě teďko šla ty? Já teďka běhám prosím tě po nějakých knihovnách za další. Viděl jsem tě teď.
vidím tě, počkej, teďko taky teda přeskakuju přes nějaký ty knihy. Teďko ti vidím tam dole, seš někde, ne? A ty jsi umřela? No, já jsem spadla, tam nedoskočila. A tady přede mnou běhá červený kůň. Červený kůň, počkej, tak stůj, já půjdu, no tak nepůjdu k tobě. Jdeš teda furt stále na tu stejný místo, viď? Asi jo, hele. Jo, já tam potřebuju přeskákat přes ty knihovny. Ne, já jsem taky dole. Ne, aha, ty vole, zase někdo, jsem to nesvádla. To je někdo jiný, dobře, tak já ještě jako znovu chcípnu. Úplně někde nahoře. No já taky, neboj, já jsem ti tam viděl, jak jsi tam skákala, hele. Šup tudy. Okay. Dobré, tudy. Tudy, tudy, ještě furt, já se tam dostanu, Maky, já tam jsem. Jsem tam. Kde? U mě? No tam, kam jsi předtím chtěla. Aha. Co tohle je, jak se máte jako dostat? Dobrý, já tam jsem cool. No má skáčeš ještě vejš, že máš skákat jakoby z nějaký červený knihy na druhou červenou knihu. Oh, hele, když dáš kvéčko, bože můj, no. Co jsi už sebral? To jsou ty limonády a pak tam jsou nějaký checkpointy. Dobře. Teda je to šílený, jak Magor vůbec totálně jako nechápu, jako co máme dělat jako dřív, jo, nevím, teďko někde... Maky! No, kam půjdem? Pojďme, nevím, třeba tudy. Tady máš checkpoint, jo, tak si to můžeš vzít právě. Jo, dobrý. Tak a pojďme na tady přes ty knížky. Tady jsi teda byla nebo ne? Yeah. Ne, tady jsem nebyla. Aha, tak já myslím, že jsi to byla celou dobu, no tak nevadí. Jdu se vrátit za tebou, počkej, já jsem teďko Ne, nepadej dolů, koni! Bože, tak znova. Znova, šup, hop. Tudy, tudy. Ježiš, tady ne, tady se vrátím. To je podělanej kůň. Zase jsem chcípnul. Je, já jsem spadla. Asi ten můj kůň půjde do salámu, jinak to jako nevidím. Já tady teďka si dělám vlastní tu limonádu, nebo jak to mám jako chápat. Kde teda teďko seš, já bych taky chtěl dělat limonádu. Já jsem spadla tady dolů, jakoby pod ty knížky. OK. Chápeš? Vypila jsem asi limonádu. Hele, jsem dáš... Málo. Já jsem tady rozflákal ten citron. Jo, to já jsem dám udělala. Citron. Och, I see, dobře, a? Nevím. Teďka můžu klobouk, hodněkrát musíš mačkat citron, jo? Hodněkrát. Aha, jo, takže jo, takhle... A, mám limonádu! Klobouk, teď už, ne, ještě ždímat. Hodněkrát jsem to musí naplnit asi, co? No. Už klobouk, magic, dobře. Co to? Teďka všechno zmizí a můžeš si jít. A, vidím další limonádu, tamhle. Jo, vidím ji tam, ale tam nejde nějak moc knihy jako dojít, jsem na to koukal, počkej, možná to nějak přijdeme, jo, schválíme to se mrknout, já tam no, přesně, o tom mluvím. Ale dobrý, hele, stačí, když vyskočíš nějak nahoru, jo, a teďko tady dolů můžeš takhle tam projít, počkej, já tam zkusím takhle tudy, ve, ježišmarja, musíš chodit furt neustále přes ty zdi, koni bože, tudy, ano, tamhle nějaká věc, co můžu sebrat, ten nějaký týpek, aha, to jsem zničil, dobře, tak to nic. Že by tady limonáda? Jo, mám tu limonádu! Jak dostal jsem se k ní. Hele, hned ti to ukážu. Mami! Oh, super. Hele, já jsem se dostal, ani nevím jak, mám tady teďko checkpoint. Tady na tu modrou lokaci za ty dvoje hodiny. No má tam prostě jsem skočil na to paraplíčko. Ne, zpátky, nebo jestli chceš to takhle přeskočit, tak můžeš. Ale tam je na tom růžovém, jak jsi tam na tom skákali, jak jsme tam na tom přistáli. Jak jsi se tady objevila? Tady jsou paraplíčka i pod náma. Ty zmetku! Dobře, tak jdeme tudy, pojď. Jdeme se schválit mrknout tady do nějaký... Už máte nějaký kuň, který nás může hledat. Ještě je policie! Má rádi, to začal toho hulákat jak policajt. Bože. Okej, okay, on je tady docela jako dost, jak na to koukám. Nesmíme se nechat chytit prostě. Tady mám nějakého dalšího týpka, který můžu zničit, dobře. Zase se mi to uložilo. Ještě něco tady můžu najít. Nějaký citron, nějakou limonádu. Ne. Ale objevil jsem průchod někam dál. Čekaj, jo, tady já jsem zatím. Aha, ok, to je nic. A... Ok, nějaký maník zase. Saving. Kam to vede? To je bordel, tohleta minihra, fakt to je šílený. Dost by mě zajímalo, kdo tohle vymýšlel. Jo? Jo. Dobrý, máme limošku, super. Dost by mě zajímalo fakt jako rádi, kdo tohoto vymýšlel, tu hru, protože to fakt jako hrozná blbost. Kdyby vymyslel toho koně. No, jako jo. Tak, Erko, otevřuje se nám to a jdeme dál. Super, kam půjdeme teďko? Tamhle k tomu dolů zelenému třeba? Počkej, jo, přijde něco dole. Erko.
K čemu je R-ko? Nějaký slovo jako? Počkej, vezmi to. No, tam zase už jsem našla ještě jeden, ale tam něco můžu sebrat jak. Dobře, já koukám. Nevím, na ty... Nevím, kde se ukazuje. Na ty písmena, jestli... To tady někde, kde seš? To je červená, tady. Viděl jsi mě? Jo. Jo. Počkej, to vezmu. Dobře, jdeme teda tady tudy. Pidi. Hrozně jsme pidi. Ty věci jsou gigantický úplně. Ježišmar. Vážně? Dobrý čas. Tak, mám tady nějakýho týpka nahoře. Gung. Dobře. Bože, a tam se potom můžeme dostat zase někam nahoru. A tamhle koukám nějaká limonáda. Kde seš ty? Jo, no, jsi tohle? Ježiš, já jsem řece chcípla, ne, ty moglo. Dobře, teď jsem tě viděl, že jsi chcípla znova, že jo? Ano. Nevím máme proč, asi... ale... No psí prdele, proč ten kůň vždycky leze na tu zeď? Já nevím, je to hrozně divný. Ale pak, že ty chceš vyskočit a přeskočit jakože to, a ne, on skáče na druhou stranu. Já chápu, že to má být pak skrz to, když skáčeš jako někam, jakože třeba jako tady, ale... Nechceš, aby tak skákal v port. Nechceš, no. A jak to mám jako vyskočit? Skákej to rychlejc. Reálně klikej space, co to jde. Ne. Jo, proto jsem zase umřela. Mhm. Jaj. Jasný. Klikej space, jasný. Já ho klikal jak za magor. Prachy. Je to klikal jak magor a dal jsem to úplně v pohodě právě. Ježišmarja, ne každej to zvládne. Můj kůň je vadnej. Můj tvůj... Ještě, klikej. Ještě. Jak to, že se tam nedostaneš do té děury? No, vidíš, seš tu. Seš tady, krásně, hezky si slidnula. Tak, jdeme dál. Tudy. Tamhle máme totiž nějakou další limonádu, takže si můžeme snad... Aha, tak neseberem. Jak se máš dostat dolů? Tam do té lokace. Tady? Ha, tady děura. Jo, běž do děury. Tak tudy, počkej, nějak přesto vyskákat nahoru a tudy. Kurňa, koni, bože můj, musíš tady lítět jak magor. Tudy. Tak jsi tam vyskočil, mě tam nejde vyskočit, to je strašně vysoko. No, se to zdá, že to je vysoko hrozně, ale dal jsem to nějak. Teď jsem to přeskočila. Mám limošku a tam je dokonce esko a Maria. Limonáda hned zatím, takže to můžeme rovnou sebrat. Ty už máš esko. Tak. Ty bogo, já to, kdybych měla to kuně před sebou, tak ho maně uškrtím. Chudák, má jenom dvě nohy a ještě bys uškrtila. Proč skáče tak vysoko? Hele, já zkusím sebrat znovu tu limonádu, tady to R-ko je puštěno. Ale vidím ho, tu limonádu už nemám, ale to R-ko jsem vzala, nebo to. Dobře, tak hele, limošku já už mám, super. Jinak je vtipný, že jsou všude možně i různý obrázky s koněma, což je jako vtipné, zvlášť když máte jenom dvě nohy. No ale jsem nahoře a vrátili jsme se jakoby zpátky, tak já si aspoň vezmu ten checkpoint znova, děkuju, aby jsem se vzpomněl teda už jenom tady. Tak a kam půjdeme dál teda, no? Vůbec mě to moc jako nenapadá, nějaký nápady Maky, kam bychom mohli potom? Já nevím, kde seš ty. No, já jsem šel nahoru. Jo, já tě vidím, já jsem chcípla teď. Ježišmarja. Dobrý, v pohodě, už jsem u tebe. Nevím, hledej limonádu, tak jdem, co je tady třeba vpravo, tady jsem vůbec nebyla. Tam jsem byl, je to takový ještě možná ještě daleko víc těžší, jako jestli si chceš vyrvat vlasy, tak jako... Ne. Já bych se chtěla dostat nějak víc, jako veš nahoru, jestli to jde nějak... Maky, já jsem teďko dal jednu klávesu a nechápu, co se sakra děje. Možná nechci vědět, jakou klávesu si dával, ale nějak nahoru bychom se měli růst. Co to bylo? Prosím tě, tam, kde jsme byli na tom paloučku, nebo prostě tam na začátku od toho checkpointu, tak jsi šla jakoby doleva, jo, tam jakoby, jo. Nebo kde seš teďko, mi řekni hlavně. Já jsem furt na tom stejném místě, kde jsme se potkali. Jo, tak počkej, já ti musím něco totiž ukázat. Když máš tady tohle. Jo, já jsem si teďka tam byla, ale nedělá to žádný zvuky. Jo, dělá, ale málo. Pojď se mnou, prosím tě, hele, tady já skáču, šedivej koník. Sem, prosím tě, pojď. A klikni R-ko tady na ten míč. Jo, dám koš. No, ale ještě uvidíš potom. Tam teď ho nikam nedávám. Já, dala jsem koš. Ježíš Maria, no to je ale sevalovec. Svalovnatý kůň, bože.
Hey, find my letters, horse, and come to me for lemonade. Aha, takže pro my tady sbíráme ty písmena, abychom dali dohromady slovo jako limo, to, kůň, a získáme za to limonádu. Aha. To jsme zjistili brzo. Lidi, já myslím, že bychom to tady mohli asi dneska ukončit. Ne, že ne, je to hrozně divná, šílená hra, jako nečekal bych, že takovýhle vůbec jako někdy vznikne, že máte prostě koně, který má jenom dvě nohy a je to prostě takováhle jako skákačka, cože? Budu mít z toho noční můry. Já bych se vůbec nedivil. Pokud se vám rychle líbilo, ty like a uvidíme se ještě tak někdy příště. Tak zatím, čus. Čus.